hlavně to víš, Čechy jinde ale měli třeba stejně jako ty barborky, jenom zamoučněnou tu tvář nebo začerněnou. Jinde měli i je doložený, že i měli jako koňskou hlavu nebo jenom škrabošku se zubama z tuřínu nebo z řepy. A pak na čtvrtý den chodila perchta, ta, to byl většinou muž teda převlečený v nějakém kožichu nebo plášti s takovou maskou na hlavě. A ta perchta dohlížela na to, jestli děti drží půst a vyhrožovala jim, že když ho držet nebudou, tak jim rozpárá bříško, vycpe koudelí a zašije. Takže ta byla teda taková nejstrašnější.